Dne 19. června se uskutečnilo slavnostní vyřazení absolventů Vyšší odborné školy požární ochrany. Tento významný okamžik završil 3leté studium studentů, kteří během svého vzdělávání získali odborné znalosti a praktické dovednosti potřebné pro výkon náročné služby v oblasti požární ochrany. Slavnostní ceremoniál proběhl za účasti vedení školy, pedagogických pracovníků, rodinných příslušníků a dalších hostů. Ve slavnostních projevech zazněla slova uznání za úsilí, vytrvalost a odpovědný přístup absolventů během studia. Řečníci zároveň vyzdvihli význam jejich budoucí práce pro bezpečnost občanů a ochranu majetku i životního prostředí. Během slavnostního aktu převzali absolventi diplomy o absolutoriu a stali se novou generací odborníků připravených čelit výzvám současné doby. Vyřazení bylo nejen symbolickým zakončením jedné životní etapy, ale také začátkem nové profesní cesty. Všem absolventům přejeme mnoho úspěchů v osobním i profesním životě, pevné zdraví, odhodlání a schopnost obstát v situacích, kdy budou jejich znalosti a rozhodnutí pomáhat chránit lidské životy a hodnoty společnosti.